Součástí výbavy nového modelu ESPAS může být systém Easy Park Assist. Tato funkce se aktivuje prostřednictvím tlačítka na středové konzole. Rozsvítí se varovná kontrolka, vestavěná ve spínači a objeví se multifunkční obrazovka. V nabídce vyberte požadovaný typ parkování. Kolmé, podelné nebo úlopříčné. Poté manévr potvrďte. Zapněte směrová světla na požadované straně. Pokud rychlost vozidla nepřesáhne přibližně 30 km za hodinu, ultrazvukové snímače systému zjistí, zda jsou k dispozici parkovací místa. Pokud systém zjistí místo pro zaparkování, zobrazí se na multifunkční obrazovce a bude označeno písmenem P, dokud se neobjeví hlášení STOP. Doprovázet je bude zvukový signál. Odpovědno za manévr poté převezme vozidlo a řidič vůbec nemusí použít volant. Řidič však musí zvolit rychlostní stupeň, ovládat plynový a brzdový pedál a řídit se pokyny uvedenými na multifunkční obrazovce. Pomáhá mu též klasický parkovací asistent. Na dokončení manévru budete upozorněni varovná kontrolka P z přístrojové desky zmizí, zazní zvukový signál a zobrazí se hlášení manévr ukončen. Chcete z parkovacího místa odejet? Znovu funkci aktivujte, vyberte příslušný typ parkování, zapněte směrová světla na požadované straně a potvrďte manévr. Zvolte rychlostní stupeň, Ovládejte plynový a brzdový pedál, Řiďte se pokyny uvedenými na multifunkční obrazovce a odějte z parkovacího místa.